más. Já jsem Filip dneska z toho dalšího závodu MotoGP 18. Jsme na konci sezóny Red Bull Rookies Cupu. Kde nás poslední dva závody sezóny. Velká cena San Marina, kterou pojedeme dneska a příště jeden v Aragonu. My nám se hrozně chci napravit chuť mého trápení, co jsem vyváděl v Rakousku. Takže se uvidíme na konci kvalifikace. Results that you are looking at now don't just show us the grid position, they also give us an idea of what the riders will be capable of in tomorrow's race. Bela v počítu plní Yuki Kuni a Stuart Garcia. Pátá řada pro Brifan ED, Mateo Parka a Sean Kelly. V šesté řadě Dave Jones, Sasha Davids a Jumon Espenfen. V sedmé řadě Pete Povinen, ten tedy společně s Jason Tipaskierem zavírají druhou desítku a je doplní Adrian Hertas. Osmé řadě Gary Salim, Pasquale Alfaro a Max Cook a v poslední řadě Aida Liebenberg a Nicolas Hernandez. Toto zvíře mě čeká warm-up a vy uvidíte. Jsme na startu závodu velké ceny San Marina. It was a long weekend for the riders, but finally the showdown is here. We are speaking to you from the starting grid, with just a few minutes to go before the race begins. All the riders have taken their places on the starting grid. Riders are deep in concentration with just a few seconds to go until this San Marino begins. Můžete se vrátit ještě dozadu? Více dozadu? Asi ne. Vím, že třetí zatáčky, to asi vrátím.
Dozadu, abych si to všechno měl čistí, než myslím, že jsem to tady střihl. Šílenost začala. Co to vůbec bylo? Co to má být? Ale podívejte si tenhle tu letající motorku, jak to bylo těsný. 66. A tady si byl jenom motorč. A co to je? Thank you.
Soffit simulare espressionale tam. A zase na stejném místě. A dále, co se to děje? Co se to tam stalo? Kenon vypadá. Shit, man.
ve třetím kole. Tohle třetí kole.
Thank you.
Bye.
No, že rychlej. Thank you.
voorzien. Niet scan.
Porque yo siento tal... Nespadnou. Tak tohle to už je moc, vážně. A byl na ED, padá. Zas a já zase. Thank you.
a to nebýt poslední. Takže ten
Já to zatím úplně šampionátu nevím, ale víme o to, že se připravil
razie od Radiuszka tak. Že dneska pár první zatáčce nechci o tom mluvit, tak já dneska to předkával jsem s KTM. No ale tak budeme dlouho čekat, as the stars of this exciting race finish their final lap, let's take advantage of these moments to take a look at the final ranking. Na třetím místě je Gary Zodzu, bratr Johna Onchua, kterému se dnes zničil závod. Zajímá Leikota Wakami, Matteo Parka, Yuki Kuni, Billy van Eder, Ryusei Yamanaka, Joel Garcia, M10 zavírá Sasha David, Kvrcáč nakonec 11. Častě před Chabele Afrikase, Benem Bankusem, E2 Pavlemenem a Sean Kelly bere bod. Zajímá potom Jason DePasquier, Shannon Chu, Dan Jones, Pascal Alfano, Max Cook, Simon Nispresen, Nicolas Hernandez, Aydan Liebenberg, Jerry Salem, Anadas a pro mě je to 26. poslední místo. A v celku jeho hrozní parám až za Denise Onchua. Na čele Carlos Tatai, je tam skutečně tak, bohužel se Jerry Onchua připravil o titul mistra světa. Takže si to rozdávají jak Bozy Kastel a Adrian Carrasco. Jen to někdo bez bodu. Dan Jones, Pascual Alfano, Adrian Hertas, Nicolas Hernandez a Ivan Liebenberg.
takový dobře, tak Saša Devic si zajasí své první body. Considering how today's race went, a little disappointment is more than understandable. The rider and mechanics are going to be talking long into the night so that this team can have better results next time. No, a já se tady rozloučím. Děkuji, že jste se dívali. Příští závod nás čeká Aragonu. Red Bull utíská. A pak vyhodnotím nabídky od Mototrek. A rovnou už asi... Ještě se dokoneme na závody jiných kategorií. Nezadu na Mark Marquez před Johannes Arkem a André Rutiozem. Mototrvika Francesco Bagnaia před Lorenzo Baldassari a Alexem Marquezem. Mototrojka Jorge Martin, Marco Vesky a Gabriel Rodrigo. Revolutika Lutíska jsme jeli. Třetí však byl ještě Silverstone. Revolutíska nejel. Revolutíka Andrea Rutiozo před Markem Marquezem a Mavrikem Vinalesem. Mototrojka Alex Marquez před Lorenzo Baldassarim a Francesco Bagnaiou. A Mototrojka Alain Prost před Jorgem Martinem a Marco Bezzekiem. Počkat, neříká se tohle to na začátku videa, že tak si to zutáhnu tak dělal v hlavu. Je by možná to to vypadlo, možná jsem chtěl to říkal, možná ne. Každopádně se už to říkalo učím. A přichází e-maily. A pojďme, tyto e-mails zložíme a já už to jenom vynasoval na sledanou.